Vítejte zpátky, tady je váš oblíbený zaříkávač, Magnes, kdo jiný. A dnes se podíváme na trošičku informační video, nemůže to být pochod smrti, přestože v podstatě točím tuto sérii s touto postavou, ale bohužel jsem přeexpil, takže tak trošku, nevím, jestli má vůbec smysl. Teoreticky celý ten smysl té cesty je úplně v tahu, ale hej, můžu to dotočit aspoň příběhově. Což stejně absolutně nestíhám, protože časově jsem na tom úplně špatně. Já vím. Ale minimálně jsem chtěl natočit aspoň nějaké video. Stejně jsem chtěl si tady zajít pro ohnivé kuličky, takže whatever. Natočím video k tomu. Wow. A bohužel... Jakoby jediné, co mi tu chybí, tak je teda náhrdelník, který teda není 44-kový, ale tak... Jako je to škoda, no, ale nedá se s tím nic dělat. Nevím, proč mám lagy, když jsem všechno vypnul, ale whatever. Je to starší hra, nebudu se ptát. Jsem trošku zklamaný, že nenatáčím trošku častěji. Což je docela ironické, protože... Tak berete, že chodíte fucking do školy, že jo, učíte se, tak to ten čas prostě trávíte, že jo. Jenom, že jsou prázdniny, že jo. Vždycky se naskytne čas prostě dělat něco mnohem lepšího, než prostě hrát forko a je to v pytli, že jo. Takže, hej, nestíhám natáčet, je to tak trošku moje vina, ale hej, i okolo brigád a podobně se snažím, co si dělám. A nestíhá. No, minimálně vydávám toto video, nevím, jak to bude o školním roce celkově. A budu to teoreticky už, nevím, co budu dělat. Jako na jednu stranu mě to mrzí z pohledu toho, že nenatáčím. Že bych fakt mohl být produktivnější, kdybych nedělal určité věci. A na druhou stranu jsem zase spokojený, že prostě dělám věci, které chci dělat. Přece jenom, jsou lepší věci aktuálně, než prostě něco farmit na forku, že jo. Equip mám, spokojený teoreticky jsem, takže občas tu něco přijdu, vole, tady natočím a... Jako ne, že by mě to nebavilo nebo něco, ale ta hra by potřebovala prostě to PvPčko překopat. Ta hra by potřebovala jako sůl odstranit jeden jediný svitek ze hry a to je svitek zaříkávání. To by stačilo. Teoreticky to by stačilo, no. A ano, jde to a mají to v kompetenci i Gameforge. Protože už jsme zažili, že vlastně byly přidány 48 PvPčka a všechny 48 byly smazány. Byly všechny najité a všechny byly smazané. Což znamená, že reálně můžou prostě Gameforge zasahovat do hry tím způsobem, že můžou mazat itemy dokonce i z vašeho inventáře. Takže mi netvrďte, že to nejde. Ano, jde to. Akorát někdo je tady zhnilej. Protože portování je největší čumákovina, kterou mohli vymyslet. To tak prostě... To zabíjí veškeré PvPčko. Prostě všude ve hře, ať je to deadmatch, ať je to cokoliv, tak prostě hej, chcípnete, ale prostě je tam, probíhá tam nějaké PvPčko. Forko je fucking oťukávání. Ta hra má neskutečně úžasně udělané PvPčko, neskutečný počet skillů, dovedností, co tady máte. A ne, vy prostě to nemůžete jakoby si pořádně zahrát. Kvůli toho, že prostě ti hráči se vám odportí. Ano, beru, pokud prostě se hráči naportí jako gilda, jakože chcou dobývat nějaký zámek, tak se naportí 10 metrů od brány a hej, půjdou si dobývat zámek. Já to beru. Ale neberu, když je ten člověk v boji, na což se to používá v hlavním případě, takže prostě ten člověk bojuje a pak se odportí jako do prdele. Nevím. Přijde mi to strašně prostě, že kvůli tomu to upadá ten potenciál té hry a neskutečně.
Tady toto je prostě kámen úrazu. Když máte PvPčko a vy reálně dáte těm hráčům možnost ty vole se tomu vyhnout, tak jako sorry, ale proto to PvPčko bylo kdysi tak dobré, i když jste se žužrali tam vole s plus sedmičkama, jste hráli ty pitominy, tak kvůli toho, že ti hráči hráli poctivě, ty hráči hráli normálně a normálně jeden zabil druhého. I když vlastně ten hráč zabil třeba vás pětkrát, tak vy jste ho potom upížlali. Jste to dokázali, i když jste nebyli největší donátoři, protože mu se prostě neregenerovali tak rychle HPčka a lidi si v tehdejší době nekupovali tolik flašky, protože to bylo drahé, vole. Lidi radši jeli přes půl oblasti, vole, dali si půl hodinu navíc, než aby měli utratit, vole, na portu stříbrňáky. Když se to hrálo tak trošku jinak. Ale i ta mentalita prostě byla jiná, tady toto je prostě toto je prostě špatný, jo. Každý dostane neskutečně prostě svitku z dobivka, pak se ti lidi diví, že prostě si nezahrajou, jo. Protože to dostávají jak bombóny, ty vole. Vy máte v batohu víc těch blbých svitků než stříbra pomalu, jo. A to je jako, to už je jak odpad, ty vole. Takže neportit se, jako kdo vám to zakáže. Nemá ten svítek ani žádný cooldown. Kdyby to bylo aspoň udělané tak, že vlastně ten svítek nemůžete použít v bitvě nebo cokoliv. Ale ne, ten svítek je prostě absolutně totálně špatně udělaný. A celkově kvůli tomu ta komunita se chová, jak chová. Prostě já neumřu, já neodevzdám body, vole, nebudu bojovat, vole. Potom vidíte jenom, vole, celé ty gildy, jak si kempí v hlavním městě, protože se bojí, vole, ztratit pět pověstí. To je úplná trapárna toto. To je nejvíc, co zabíjí tady tuto hru, protože tato hra je teoreticky v pozdější fázi založena jenom na PvPčku. Její nejsilnější stránka je PvPčko, protože to PvPčko je dynamické, to PvPčko je proměnlivé. V tom PvPčku můžete používat různé itemy z eventů, punče, fucking vánoční orby, blbosti, k tomu, aby vám to aspoň trošku udělalo nějakou výhodu. Takže to odmění hráče, kteří se účastnili dokonce eventů a můžou použít blbosti. Když si dokonce šlo používat i kopání z stadionu, tuším, fotbalového, ale bylo to moc OP, takže to bylo odebrané, ale whatever. Nevadí. To mi prostě vadí, jo. No. Myslím si, že neskutečně to zabíjí tuhle hru. Po několik prostě už roků. Tady toto je prostě to, co byl a je největší průšvih. Kdyby to oddělali, nevím, hráči by se asi nevrátili, ale minimálně by to zlepšilo ten potenciál hry. Co je horší, takže oni to můžou udělat. To je to, co mě sere. Já nechci tady oblačné zámky, vole, otvírání nových oblastí, expení do 180 nebo 200 nebo 255 max levelu. Já to nepotřebuju. A ještě je do prdele nějaká drobnost, kterou můžete udělat, tak už víte, že to sakra pomůže, což jsem si 100% jistý, že by to pomohlo, protože by to změnilo mentalitu těch lidí. Nemůžu se odportovat, tak aspoň toho hráče hitnu, aspoň mu udělám ten damage, aby, nevím, se mu rozbil armor nebo něco. A díky toho, že vím, a tak já se odportuju, protože jsem fucking sračka, tak nevím, co na to říct, jako. Protože se bojím umřít ve fucking videohře, a ok, dobře. Budíš. Buď můj host, dude. Ach, bože. To já radši 50krát zdechnu, než bych měl se odportit v části bitvy. Ach jo, to je marné, ale stejně. Takže to je minimálně věc, která by nadzvedla potenciál této hry. Minimálně jsem se bavil včera ne určitě. Já už jsem úplně zmatený normálně. Moje slova musíte brát jako, já si musím dávat pozorně jako se dívat, co jako teď říkám, jako včera určitě ne. V minulém videu jsem teda říkal, co by
si myslím přilákalo hráče a co by jakoby dodalo prostě té hře šťávu, aby si udržela ty hráče taky. A aby prostě trošku přibyly ty počty, aby tu nějaké počty zůstaly, protože začíná to být docela bída. Chápu, že Němci to asi ještě hrajou, smaží to víc, protože do toho dali víc peněz, nebo já nevím. Takže hej, si ještě chrání svoji hru. Ale tady prostě ty počty, buď to stagnuje, nebo to jde dolů. Naopak ty ceny jdou zase nahoru, takže je to nepříznivé pro jakéhokoliv hráče, který by prostě přišel nově. To mi taky neskutečně štve. Prostě pokud jste vývojář hry, takovéto, tak si musíte uvědomit, že nového hráče přilákáte na to, že on uvidí progres. On uvidí reálně, že může v té hře něco dokázat, že může v té hře, nevím, na něco si našetřit, něco si koupit, co chce. Může být mít silnou postavu, může jí mít nádhernou, cokoliv, může mít mounty nebo cokoliv prostě chce. Jenomže pravděpodobně na to bude potřebovat nějakou herní měnu, což neplaceno, by the way. Ne hned první, co napadne toho hráče, je, že by to potřeboval za donátí, to si myslím, že potom už jak je zoufalý, nebo už jak chce hru opravdu podpořit, nebo něco se v něm pohne, tak si řekne OK, třeba mi to pomůže, když si koupím tady toto, nebo stejně bych si na to nenašetřil, nebo podobně. Ale prostě klíčovým prvkem je to, že ta hra vám umožní, aspoň vám dá pocit toho, že vy máte tu možnost, když se budete snažit, že něco si nahrajete. To samé je třeba Lord of the Rings Online. Teď jsem se znovu tam přihlásil a zjistil jsem, že je tam úplně nová rasa, přidali tam novou rasu hratelnou a můžete hrát za vznešené elfy. Nevím, kdy to přidali, je mi to tak trošku jedno. Pro mě to je novinka a říkal jsem si, kámo, já to chci. Kámo, já to chci, já to potřebuju, je to vznešený elf a nevím, kolik to stojí, jakoby reálně, kolik byste museli zaplatit. Pravděpodobně docela dost, teď nechci kecat. Ale fakt jako to bylo hodně. Bylo to hodně i těch prostě mincí, co jste museli jakoby na to nastřádat, těch té placené měny, což v Lotru je skvěle udělané, že jakoby tu placenou měnu si můžete po maličkých částech farmit. Já se schválně můžu podívat, ať teda říkám přesné hodnoty. OK, jsem zpátky. Přibližně by vás to vyšlo asi tak na 500. Jako mount na forku. Takže není to úplně nejdražší věc, ale není to úplně prostě na podmínky toho Lotra to bylo docela hodně drahé, jako za blbou klásu, rasu, protože mín stálý klásy, jo, odemykatelné, a to jako fakt vám ovlivní gameplay, když jako jste tamhle prostě nějaký namakaný runový kněz, anebo jste obyčejný prostě mage, jo. Takže hej, ovlivní vám to gameplay a docela hodně, jo. Ten elf byl takový za tu cenu hodně přehnaný, si myslím, ale whatever. No já jsem prostě byl schopen si na to našetřit ty pointy. Zabralo mi to prostě nějaké farmení nebo něco, ale jako měl jsem tu vidinu, měl jsem tu možnost, že jakoby si to nahraju hraním. Teď dejme tomu, že bych nemohl a že jediné, co bych mohl, tak farmit kosmetiky nebo mounty nebo co já vím, že ta hra vám to dopřeje taky. Ta hra vám dopřeje prostě mounty, kteří jsou sezónní nebo cokoliv. Takže hej, další skvělá věc. Taky jsem si říkal, OK, tak kosmetiky si našetřím. Některé kosmetiky jsou prostě jenom od hráčů, co je vykraftí, nebo co já vím, jsou drahé jako svině, že jo. Protože na to musí lutit nějaké drahé materiály, nebo co já vím, co na to musí mít. No a já to chci, že jo. Jenomže teď vlastně nemůžu si to pořídit za ty pointy, takže farmit to nemůžu, takže potřebuji goldy, že jo. Jenomže já jsem low level, protože nemám odemčené oblasti, protože ty zase stojí prachy, že jo. No tak jak to udělám? No a Lotro je perfektní v tom, že má eventy a vy můžete z těch eventů prodávat blbosti. A i když jste low level, tak to teoreticky nehraje roli, protože vy tam trávíte čas.
na ten čas vlastně v podstatě proměníte do toho itemu, který je potom eventový. No a ty eventové věci logicky stojí docela hodně, protože o to mají zájem hlavně hráči, kteří už v podstatě dohráli hru, ale nechcou chodit ty eventy a chodí třeba raději raidy, jo. Což je pochopitelné, protože z toho zase mají prachy a zase jsou rádi, když si koupí nějakou eventovou pitlovinu. No a to je koloběh celý tady tohoto, jo. Že vy zase dostanete prachy od těch velkých hráčů, anebo například padají klíče od beden, jo. To normálně padá i z low level mobek a vy máte prostě perfektní šanci si těmahle věcma získat prachy. Když se podívám na forko, tak tady prostě na low levelu nenadropujete nic. Jako upřímně. Ta loterie vám to moc nedopřeje, jako taky. To jako, ta loterie je taky jakoby rozdělena levelově, takže čím vyšší level, tím víc adidas. Takže tím víc goldů vám, že ho nabídnou v té možné loterce. Takže taky to prostě není, že na tom low levelu, když jste, takže byste měli nějaký potenciál fakt si vydělat na nějaký equip, nebo na nějakou hadru, nebo na to, co právě chcete, jo. Tady taky jakoby, pokud nedospějete do nějakého vyššího kvadrátu, tak taky s tím máte docela problémy, jo. Musíte aspoň chodit nějaký tady třeba dungeony a teď teda to bylo změněné, takže teoreticky tu krystalovou hru zahraje každý, teď tu prémiovou, ale i tak prostě nevím, no. Minimálně musíte na to, musíte hodně farmit. Ale aspoň na to potřebujete tak 50, si myslím, na všechny ty činnosti, kdy můžete něco farmit, ne, že bych byl 50 jednička, na cokoliv, prostě na jakýkoliv dungeon, i ten ohnivý, nebo jakýkoliv, jako jo, zašel jsem tady tento dungeon i z level 9, ale je to docela utrpení, jo. Fakt jako by hážou vám solidní damáž a vy je píšlete, no, je to pravda. Takže pokud fakt chcete procházet jako normálně bezbolestně, což tady mi docela tíká tenhle nesmysl, docela dost, tak toto nenávidím. Toto jsou dungeony, které nejsou prostě udělané jako těžké, ale jsou udělané tím, že jsou otravné, jo? Protože vám to nedá jako, že nemůžete splnit ten dungeon, nebo co já vím, nebo že ten boss je těžký, nebo že ten boss vám hodně ubírá, nebo co já vím. Vás sere neskutečně to, že vás všichni zpomalujou. Všichni vás zpomalujou něčím, tím, že hoříte, tím, že máte poison nebo cokoliv. A oni udělají všechno pro to, abyste nemohli nasednout na toho mounta, nemohli dát bič a projeli to rychleji. Protože to by náhodou zas mi dal fucking hoření, ty vole. Burning, zas hoření bude, na výjimečně. Protože to náhodou bych nasedl na mounta a posunul se o kousek dál, ne, to nemůžem dovolit. To jsou prostě takové zpomalovací dungeony, které normálně byste měli hotové za chvilku, kdybyste nedostávali tady tenhle burning a poisoning a kdesi cosi, ještě ti ještěři na začátku dávají přímo jako zpomalení, jako skill. Mě zas burning, no jistě. Nevím, co vám na to mám jako říct, jo. Můžu nasednout, zase kousíček popojet. A teď jim to nevyšlo. Miss, nice. Nice. Jako je tu magie solidní na tom díru, už nic, už zase hovořím. Ok, gg. Takže toto taky, ty dungeony jsou tak jakoby formované. Tak udělejte delší dungeon, když chcete, ať tam trávím čas. Dejte tam víc bossů, nebo co já vím. Udělejte to těžší, udělejte Marduka verzi 2, ty vole, který bude šlehat blesky, nebo co já vím. A jo, tohle je nereálné, já to chápu. Ale prostě nedělejte to, že my tě budeme tisíckrát zpomalovat, aby tě to prostě zdržovalo. To je jak kdyby vám nadstavili chůzi, ty vole, na 2%, abyste ten dungeon prošli za 10 hodin. A je to furt ten stejný dungeon, ale hej, musíte tam trávit víc času, protože dostanete nějaké zpomalovací capiny. To je taky prostě tak řešené, jakoby, tak nešikovně, jo. Jako,
Kdyby z nich padalo taky něco, co by bylo užitečnější. Ty ohnívky taky už má každý, jo, že jo, už to je součástí. Kdysi ty ohnívky byly nějak ceněné, nebo neřeknu, jo, protože fakt to byly šestnáctky a vím, že teď ten hráč, ten nový, si nasadí šestnáctky a potom bude jenom v těch šestnáctkách farmit a jenom si je jednou za čas obnoví, jo. Třeba, nevím, plácnu za týden, za 2 týdny hraní, podle toho, jak hraje prostě často, jak hraje poctivě, jo. Ale není to nějaká nutnost to dropit, nebo není to jeho nějak nedostatek, taky je to prostě, proč bych to dropil, že jo. Že si jedu jenom na esence, ze kterých pravděpodobně padne to, co nechci. A mohl bych to jít znovu, že jo, jenomže to už nepůjdu, protože budu pořádně nakrknutej, ty vole. A budu to mít plné zuby, že jo. Mohl bych mít molka jako toho, jako čumáka. Já teď nevím, jestli můžu mít molka jako čumáka, bylo by to docela zajímavé. Odvolám ducha, kámo, že bych měl molka jako čumáka. Jenomže já mám sběr, pokud ho na to zebere, tak končím, že jo. Ok, molek docela bere. Nebože kvůli toho, že nemám vyvolanou nestvůru. Když to dám takto, tak teď molek nebude brát skoro nic, jo. Ok, 13, jo. Na to, že jsem nižší level, musíte počítat s tady tímto faktorem, jo. Ještě si můžu tady dát obranu, by the way. Ještě můžu healit toho svého společníka. Takže vůbec se... Možná, kdyby mi neumřel. OK, bere mi, no. To způsobené teda tím, že ty hadry tady jsou na devítku. Ano, vím, hadry jsou na devítku. Správně tu nemám co dělat. Já tomu rozumím, ale... Počkej, můžu? Nemůžu, maso! Kámo, maso! Já nemůžu maso dud. Já ho chci zebrat, jak ti to mám vysvětlit. Zeber toho molka. Můžu maso? Já nemůžu. Jaj, tak proč Marduk jde, vole? Marduk jde, tady toto. Bermagu bych chtěl. Bermaga je nejlepší. Kompletně je Bermaga nejlepší na zaříka, takže Bermagu jako budu potom chtít, ladí mi to k setu, takže proč bych to jako nechtěl, že jo? Ale to si budu muset počkat ještě nějakých 40, 39 levelů. Což je 90. A potom to budu. Ne, 91. 91 tuším potřebu, že ta mobka musí být nižší jak já. Aha, proto jsem možná nemohl vzít molka. On není nižší. Tak to bych musel potom ještě vyzkoušet. Ale tuším, že molek asi nešel. A nepadá z toho nic moc, nově je tu akorát ten astrální kámen, který nechcu. Ale OK. Může se, OK, čokoládku máme, tak jsem spokojený. Tak se to oplatilo tam jít, aspoň jedna čokoládka se hodí. Přežití, no vidíš to, můžu vylepšovat. A, tak si nasedíme asi to zežerem. A tady si naplním trošku jí. A já myslím, že dobrý. Docela spokojenost. No, nebylo to úplně jako top tier, když to řeknu takhle, ale jo, celkem to šlo. No a čokoláda vám dělá to, že prostě jenom stojíte a dává vám expy, že jo. Takže to beru jako celkem v pohodě věc. Tady toto je teoreticky zbytečné, co už se tu prodává, to jde vidět, že za 40 Gček helma. Jako já na Xadře mám goldy úplně na nic, jo. Jako ta helma, jenom ten skin by měl správně stát okolo 20 Gček, jo. Jako plus 17, není to špatná cena, si to koupím, protože stejně na Xadře jako, co si pořídím, dřevěnou hůlku za 2 bronzy, nebo co budu jako kupovat tady, jo. Já reálně jako, tu není na Xadře jako, co pořádně obchodovat, jo. Kdyby tu hodili aspoň ty agitátorky, které teda marně scháním a nemůžu je sehnat, že jo. Ale ne,
Teď nevím, kolikátky jsou levely v tom ledovém, v tom lehčím ledovém. Vím, že vyšší ledový je level, je to level tuším 115, je vyšší ledový. A teď kolik je, koupil jsem ten dopis, jo tu je. Teď ten klíč, jestli snadný je teda 50, mohly by být 50. 55, takže to by mohlo být ideální, jako hej, ještě kecám, takže ještě můžu něco zkusit tady farmnout. A tady tento dungeon, pro ty, kteří ho neznají, tak je to ledový. A nacházejí se zde teda 55 mobky, padají z nich staré PvPčka nebo různé skiny. Staré derionské PvPčka, protože jsem jako derionská postava, tak mi budou padat vlastně národní věci. A nebo tady tyto zajímavostky, že jo. Tady toto, když na to poklikáte, tak vám to dá body úspěchu. Teď vidíte, že přibyli. Není to zázrak, že jo, ale vykompenzuje vám to, pokud jako máte nějakou absolutní nechuť k PvPčku nebo něco. Tak vám to může jako takto vykompenzovat lehce. Že jako dostanete něco z toho. A vím, že tuším se vyplatilo tady jezdit. Vlastně tady do toho většího a potom sem do toho většího. Že se to tak dávalo na kříž, protože to jsou jakoby hlavní. Tady je ta čarodějka. Ta taky vypadá pěkně jako pet, ale je nechutně malá, jo. Ona je strašně maličká a to mi vadí, protože pet by měl jako, když už je drahý, tak by měl znázorňovat prostě takovou tu vznešenost prostě, že jste do toho vynaložili nějaké úsilí, než je to nějaká drobotina, že jo. Což ta sakibaška, kterou aktuálně mám nasazenou z halloweenského eventu, tak ta bude teda docela hodně solidní, co se bude týkat jakoby velikosti. Měla by mi teda sahat až po ramena, takže. Ale ještě ji nemám teda vymaxovanou. Tady už vidíte první, co padlo, teda rekamisky. Tady toto je staré PvPčko, jakoby před PvPčko to kdysi bylo. Ta knížka, to ještě není ta knížka s tou aurou, takže. Je to před PvPčko. A tady toto jsou teda rekamisky, staré PvPčka, co kdysi byly, no. Tady z těchto, co je asi blbé jediné, takže tady jakoby moc nenajdete nějaké dobré šperky, nečekejte nebo něco. To se spíš chodí vysoký ledový na šperky. Skvělá helma, než bych ji nefarmil celou dobu, ale okej. Okay. Mi padne na první pokus skoro. Nebudu si stěžovat, co? Ty vzhledy jsou jedinečné, málo kdo je nosí, protože to vypadá u spoustě věcí jako basicy, ale spoustu věcí je naopak jakoby pěkných. Já respektive jsem tady na kamaše agitátorky bych rád, které teda nejsou moc nádherné nebo něco před PvP dráp, to je pěkné. Špatné je, že vlastně nevíte, z kterého moba to padne. Prostě i ti hlavní tady můžou v sobě něco mít. A naopak v sobě můžou mít úplně i ty plebejci tady něco, jo. Takže je to takové. Tato hůlka je velmi pěkná hůlka. To je staré PvPčko, vypadá to nějak teda takto. Hodně pěkná hůlka. Hodí se k přírodní zelené a toxiku. Jo, přesně tak. Ten prut teda vypadá takto, který nově nosím. A cena je nedocenitelná, ok. Ta cena absolutně nejde vyčíslit, protože už to pro mě má i citovou hodnotu, protože jsem si to musel sám vylepšit. Ten prut byl absolutně zkažený, byla to 11. Víš, si netroufnu jít, protože vím, že mi to spadne, takže je to zbytečné. Abych získal pár damage navíc, tak mi to za to nestojí. Na tu 22. Pochybuju, že bych dal vyšší, takže. Takže to nechám ve stavu, jaký to je. A ta magie
neskutečná hodnota. Díky toho, že vlastně ten prut byl jako jedenáctka, tak se mi ho podařilo koupit. Sice za předraženou cenu, ale ještě to šlo, bylo to ještě únosné, když to tak řeknu. Bylo to prostě, byla to cena, která byla obrovská na prut, který prostě má jenom magii na sobě. Ale byla ještě přijatelná vzhledem k tomu, že prostě mám tu šanci ještě s tím prutem něco udělat. Všechny magie teda jsou navýšené, není tam ani jedna magie, která by byla basic, takže to mě těší. Tři džemy jsou takový jako docela už standard, takže džemama asi nějak jako nevyskakují. Kdyby tam byly čtyři, tak by se nic nestalo, že bylo by to lepší. Ale myslím si, že i tak to je to celkem v pohodě. A nemilosrdný meč soudu je naopak sword, který vypadá přesně jako Armageddon. Ale ten sword je teda pro vary, je to obouručka. Což je dobré vědět, že existuje i Armageddon jako běžný sword, nejenom. Lapirisin rozsudek tuším, že vypadá totožně jako Iber, ale nejsem si teď jistý tím. Minimálně aspoň ta ikonka je stejná. Staré stínové bodky. Docela pěkné itemy tady padají. Je to takový nostalgický dungeon. Kdybyste chtěli teda šperky, tak ty padají teda v tom vysokém. To už lidi, kteří chodí třeba nebo vyrábí šperky, tak mají oblíbený teda ten vyšší dungeon, protože tady toto je v podstatě nezajímá a padne jim tam třeba 44 šperk nebo 650 heltů, což je nádherné a mají jakoby základ už, jo. A můžou se od toho základu někde odrazit, takže vlastně farmí takovéto šperky a je to celkem v pohodě. Jako můžou si tím vydělat prachy, ale potřebujete aspoň tak 115-120 level, protože fakt vám budou jinak brát. Takže není to jako takové... Už stínovky docela, ty stínovky docela padají. Já ne... No! Je to tam, myslím, že jdu do prdela z tohohle dungeon. Padlo tady teda i apokalypsa, což je další věc, co tady padá. To je s takovejma těma černýma rohama, jsou to dvojcharovky, taky velmi pěkné. Ale agitátorky mě zachránili, kvůli toho tady v podstatě jsem, takže můžu vám ještě ukázat hlavního bosse tohohle dungeonu, který je teda jakoby nejsilnější, je to tady tenhle skut. Je teda o 10 levelů, 5 levelů vyšší než zbytek, co tady je. A má trošku nabustěné healthy a trošku nabustěné skilly, ale není nějaký úplně nejvíc hardcore, jako dá se porazit. Jediné, co bude dělat, takže vás bude rozhazovat do stran. Takže bude spíše takový otravný, než by byl hardcore. V téhle hře už dělají většinou věcí otravných, než hardcore, nice. Takže viděli jste i loterku. Na tom 50. levelu už vám nabídnou toho golda, což je docela v pohodě. Jako na ten level, jako hodí se to na opravu, ale není to jako, že byste fakt z toho vydělali nějaké gečka, nebo co já vím. A co se týče těch vzhledů tady, tak podle toho, jaký chytnete, tak buď je to odpad, anebo třeba některé se prodávají 200 až 500 stříbra a některé fakt jakoby zbraně, o které by byl zájem, což já tu aktuálně krom snad tady té, tak zbraně některé by mohly se vyšplhat až ke goldu. A na Lapirisu i 2 goldy některé zbraně, takže neváhejte. Co se týče setovek, třeba té apokalypsy, tak z toho byste podle mě vytěžili za kus z toho setu třeba kalhoty, nebo boty, nebo ruce, tak za jeden kus tak gečko. Na Lapirisu možná i 2, pokud by to někdo fakt jako scháněl nutně. Takže není to špatné, jo. Není ten dungeon jakoby nejvýdělečnější, ale pokud jakoby chcete nějakou změnu a chcete si nafarmit nějaké gečko, tak je to taková prostě volba, když si řeknete, že jo, zkusím to, něco dropnu, že jo. Bude to sranda. Já si nechám jenom to, co počítám, že by se prodalo. A stínovky to asi nebudou. Málo kdo hraje zaříka stína, takže...
jenom si nechám to, co mám jakoby takový pocit, že jinak můžete ten vyšší chodit na magie, že jo? Tam ty magie budou lepší o něco a toto nevím, podle mě to nikdo nevyužije. Je to pěkný dráp, ale to je taky nádherná hůlka, ale prostě nosit to lidi nebudou, protože nehrajou hůlky, že jo? Takže reálně si myslím, že tyto tři věci mají potenciál se prodat. Tato věc normálně ne, protože vypadá tak jako. Není to nejpěknější vzhled, jo. Většina lidí by si tam radši narvali určitě tu apokalypsu. A vzhledem k tomu, že jedu jeden set teď do agitátora, tak hej, chci agitátora. To by bylo pro dnešek všechno, docela úspěch. A.